Zdravím, právě jsme podepsali předávací protokol k našemu starému bytu, které jsme vychovali a stvořili těch dětí. A s paní Bodákovou to nakonec došlo i přes dobu covidovou a všechny tady ty komplikace, které jsme říkali si, že to stále nezvládneme, tak to úplně víceméně to šlo dobře. Všechno proběhlo tak, jak mělo, teď vlastně nás čeká přepis a jsme spokojení. Děkujeme.